prosím pozor, nastala krizová situace. Zůstaňte na svých místech a vyčkejte příchodu pověřených pracovníků. Toto není cvičení. Opakuji, toto není cvičení. Prosím pozor, nastala krizová situace. Zůstaňte na svých místech a vyčkejte příchodu pověřených pracovníků. Toto není cvičení. Opakuji, toto není cvičení. Ti z vás, kdo měli to štěstí, že dostali rožky, tak si je neprodleně nasadí. Opakuji, neprodleně nasadit rožky a ostatní se budou chránit dle vlastních možností. Využijte jediné trička nebo rukávy. Pokud nemáte vlastní, požádejte souseda. A je to pro vaši vlastní bezpečnost. Cílovou skupinou, na kterou se budeme s naším projektem obracet, budou instituce neformálního vzdělávání s tím, že se nejspíše budeme teda věnovat knihovnám a zaměřovat se budeme zejména na vzdělávání knihovníků a to tak, aby oni sami měli dostatek znalostí a také jim poskytneme dostatek metodického materiálu, aby mohli i oni zároveň vzdělávat potom své uživatele a návštěvníky knihoven. Tak naším hlavním, do naší části projektu bude portál inebe.eu, který je už v této chvíli koupený a postupně na něm budou přibývat fotografické videa, motivační materiály, ale hlavní částí našeho projektu bude motivační, bude e-learning, který bude právě dostupný na našem portálu. A oni vám naše výukové moduly budou obsahovat téma, se kterými se může běžný uživatel setkat. Budeme snažit představit zábavnou formu, především na různých příkladech.
které se opravdu potom můžu čekat každého z vás. A budeme se tím snažit také šokovat, aby prostě ty lidi se vyděsili a měli tu motivaci projít se naším kurzem. Šokovat, nebo jakoby, šokovat máme především motivační modul a o tom vám se říká Martin. Jak už to bylo zmíněno, základním stavebním kamenem našeho projektu bude šoková terapie. Tu budeme využívat ve všech našich e-learningových modulech i na webu. A to hlavně tedy využijeme i v tom motivačním modulu, se kterým se budeme snažit účastníky těch kurzů vyděsit a namotivovat. Namotivovat k tomu, aby se dále vzdělávali v rámci našeho kurzu nebo v rámci našeho projektu. A aby zjistili, že se jich toto nebezpečí také týká. A teď bych si na závěr dovolil takovou malou ochutnávku. A ještě, jestli bych mohl poprosit, tak zasnout světla.